Takže ahoj, kdo mě neznáte, já jsem Johanka. V roce 2022 jsem tady jenom s takovou malou ukázkou ze City Skyline. Bylo na mě víc jako otázek, jestli tak hraju ještě něco jiného a že bych taky mohla natočit něco jiného. Tak já jsem se teďko ve skupince v bláznivém světě videí zeptala, jestli by teda někdo se podíval na City Skyline a podle všeho jo. No, tahle ta hra, já ji hraju léta dlouhý a pořádně neumím, jo. Já vám ukážu potom takovou svou jakoby otevřenou hru, co už mám, ale teďko si teda otevřeme novou hru a než to uděláme, tak vám musím ukázat, že tudy se chodí do Steamu workshopu a tudy, tady je správce obsahu, kde vlastně si člověk vybere ledaco, jako třeba kterou mapu si chce použít do hry, ale hlavně modifikace. Modifikace, které jsou podstatné, já tady mám zapnutý český překlad a který je důležitý, nevím, jestli to existuje jakoby jinak. Potom mám neomezenou rupu a rudy, neomezenou zeminu, abych s ním mohla pohazovat, i když to nevyužívám. Mohla bych se zapnout neomezený finance. A můžu si taky všechno odemknout, a nebo tady mám mod Unlock Milestones, který má vlastně možnosti a vy si tady vyberete vlastně, co chcete za velikost města. Kdo tu hru zná, tak ví, o čem mluvím. Kdo tu hru nezná, tak ví, že nevím, o čem mluvím. Ale prostě v každém případě není chybou si otevřít aspoň ten Big Town. Jo. Protože tím se vám vlastně jakoby odemknou věci. Pokud jste ale úplný začátečníci, tak aspoň tohle dáme si, jo? Nebo aspoň, tak Tiny Town si dáme. Dáme si Tiny Town. Ve svojí jinak hře já vám potom ukážu, já jich mám spoustu tady uložených, potom vám ukážu, jak hraju vlastně tuhle hru. Co tu máš tady? Tuhle. No. Tady tu. Ale teď chci teda do nových her Melu hodinu, nová hra. Tak. Ta ukázka vlastně, co byla na začátku, to byla z té hry rozehraný. Jo? Tak. Ale teďko teda jdu do nový, docela mám ráda tuhle tu mapu Údolí ráje a jdu teda začít. Nemá žádný uživatelský motiv, což je teda důležitý. A je tam nějaká voda, je tam nějaký les, nějaká úrodná půda, nějaká ropa, nějaká ruda. Prostě začnu. Tak, a teď se nám otvírá pohled, pardon, na takový teda celý svět. No. Tady nám dávají dopravní typy, že si můžeme přesouvat budovy. Tady mi to říká, že mám nějakou chybu a já tady vidím, že mám městys a to je výborný, protože tady mám už hromadnou dopravu, můžu tady dávat nějaké vyhlášky, mám tu otevřené nějaké křižovatky, autobusovou silnici, kterou právě já mám ráda a která prostě je, která je pro mě taková podstatná, když vlastně to město buduju, jo, od začátku. No. A mám tu úpravy krajiny, které vlastně můžu dělat. Mám tu parkové cesty, které prostě... protože jsem obec, jo? Předtím bych nemohla. Tak. No. Tak, já jsem se poněkud občerstvila. Jako první potřebuji nějaký objezd. Protože jako vyšší stádium města nemám to k dispozici, ty lepší silnice. Tak ten objezd udělám pomocí tady toho. Pojď. To je takhle delší a objezd.
Tady se budu hlídat, aby to bylo po 90 stupních. Jo. Abych to prostě neměla celý nakřivo, že jo. Takže postavím takovou základní strukturu z nejlacinějších silnic. U těch silnic vždycky je, kolik to jednak stojí za tu jakoby buňku, ale potom taky ještě platíte týdenní udržbu. Jo? A třeba za tyhle ty velké silnice platíte třeba týdně 80 těch nějakých dolarů za buňku. Jo? Což je teda 96 týdně. Máte 80 za buňku a ještě 96 týdně tady platíte za to. Jo? Čili skoro vlastně ten dolar. Takže používám nejlacinější silnici a takový jakoby logický je, že tady bude zase 90, hop, tady bude obchod, tady bude se do toho obchodu jezdit z průmyslu, aby měli kde zahnout, tak to udělám ještě takhle. Takže tady je vlastně obchodní čtvrť, tady bude průmyslová zóna. Pojď. No. No a tady bude obytná. Tady bude obytná čtvrť, která bude tou tamtou, která bude propojená někudy jinudyma, jo? Aby vlastně ty průmysly, které chtějí vjet z města, nejeli mi přes ten obytný pruh. Tady je důležité vidět, že tady máte vlastně tyhle ty vždycky čtyři tyhle blbečky. A ty čtyři blbečky znamenají, že se tam může postavit domeček. Jo? Takže takový úsporný je stavět silnice tak, aby tam byly právě čtyři blbečky mezi nima, což teda jako typicky nikdy nedělám. A vždycky stavím rozmařilejc. Jo. Protože pak se mě to vyplatí, když vlastně chci mít v pohodě dopravu. Jo, tak. No. Takže jsem si tady načrtla, jak to bude vypadat. A teď co potřebuju? Potřebuju dostupnou vodu. Takže tady ještě nemám takovou... Jo, mám, ale ona je drahá. Ona stojí 17 tisíc. Tak tam dám normální ekologickou odpadní výpust. Ale myslím, že kdybych měla jenom jakoby ten úplně základ, takže tam nebude možný, abych tam dávala vlastně tuhle tu pokročilou, musela bych dát takovou ještě hnusnou. Ne, počkej, to jsem hned udělala špatně. To jsem dala odpadní výpust někam, kam jsem vůbec nechtěla. Přesunu to sem. To je odpadní výpust. A teďko voda. Pumpu, tuhle obyčejnou musím dát sem. Tak. A teď to spojím drátama. Tak, pojďte. To je elektřina. Tady nemám odemčený ještě vodní pumpu, ale mám odemčenou větrnou pumpu. Tak. A tady, když je to tmavý, tak vlastně to znamená, že tam je hodně toho větru. Ta hra je stará, takže já pravděpodobně úplně hrozně nosím dříví do lesa. Proč tady nejste zapojený, jo? Protože tady nemáte tohle. Že to jakoby všichni třeba znají, jo? Ale třeba to někdo ještě nezná. Někdo to třeba nezná, že jo? Tak. A teďko vlastně tady především musím dát teda ty obytné zóny. Tak. A jedem! Do obytných zón hnedko z kraje první, jakoby, dám škulu. Tak. Ta zatím bude řvát, že nemůže fungovat, protože u ní není elektřina, ale ta elektřina se tam natáhne. Tak. A dám tam ještě nějaký park, který mám taky otevřený, pojď. Třeba sem. A teďko zavedu tu vodu. Jak to, že to nemáš? Budu tu vodu zavádět podél silnic. Ne, takhle. Abych to zase měla pokud možno rovný. I když ta voda není vidět, tak...
stejně je hezký, když je to víc jako rovný. Teď třeba tu mám nečižatý. No. Tak. A tady už si to hodím takhle nahoru, protože ty to po mně bude chtít. Obchod, abych už nějaký zavedla? Ta modrá zóna, to je tohle, to je obchod, jo? No a protože to mám jakoby pootevřený, tak můžu zavést pěšinky. Pěšinky je, co miluju prostě, úplně zbožňuju pěšinky. Aby si lidi došli taky někam po pěšince a nemuseli, aby chodit všude jenom po silnici nebo jít po silnici, tak můžou taky po pěšinkách. Tak. Po těch pěšinkách samozřejmě nemůžou jezdit auta, jo? No a už se nám to tady staví, tak podívejte se na ně na broučky. Jaký tady mají domky? Ty domky se mi hrozně líbí. Kdo to tady bydlí v takovém krcálku? Rezidence Narcis. Tak. Ne tady u toho, no. Dobře. Když tahle hra začínala, tak pozemky u řeky nebyly dražší, ale mezi tím to jakoby opravili. Takže pozemky u řeky jsou dražší. A je třeba s tím počítat, že na jednu stranu tam dávat elektrárny, kanalizaci, jo. Ale zase na druhou stranu, ty tady zase nemáš proud, jo. Počkej, tohle ti tam natáhnu. Jseš tam? Jo. Vždycky, když to jakoby je... když se to jakoby osvítí, tak do modra, tak to znamená, že se to tam natáhlo. Že jo? No. A tady už nám leze červený sloupec. A to znamená fáby. Tak. To znamená, že ty lidi, všichni, kteří se nastěhovali, oni by taky rádi byli, kdyby měli nějaký příjem, kdyby mohli chodit do práce. Jo. No. Tady nahoře vidíme, co jako máme, dostupnost elektřiny, dostupnost vody. Vidíme, že nemáme skládku, to budeme muset napravit. Já tady mám tady ten cheat dump, když by se to hráli, tak si to najdete. Cheat dump, jo. Nestojí to skoro nic a je to absolutní řešení všech záležitostí s odpadem. Takže cheat dump. No. Tak. A teď už fakt hodně chtějí ty fáby tady mít, takže já musím tady to propojit asi takhle zase drátama. Pojď takhle přes tu. Přes ulici. Sem a tady začnou dávat ty fáby. Zase tam u nich nemám vodu, takže budu muset tam popojit s vodou. Tak. No. A tady už vidím, jak nám jezdí ty auta, jo. To je prostě úplně žrádlo. A když vlastně máte mod na kameru first person, tak můžete tím autem jet. A to je jedna z věcí, které já prostě úplně miluju. A fakt je, že jak v Simíkách nejsou prostě teďka auta, tak já bych strašně si přála, aby v nějaký svým zpětce byla tahle možnost, jo. Že si prostě postavíte takhle svoje malé městečko. To nikdy nebude. A tam byste nasedli do auta a projížděli se tím, a tím, co jste si vlastně jakoby sami postavili, že?
Nemůžete volit tomu šoferovi, kudy vám pojede, a necháte překvapit, jo. No. Já se tady vždycky u toho zaseknu, protože prostě já si jako jedu si, jo. Po tom prostředí, kde jsou prostě ty krásný domečky, ono mě to vykopne, až on dojede na cíl vlastně svojí jízdy, že jo. Silnice zatím jsou prašný, protože jsou nejlevnější. Tak. Je doma. Pracuje ve Frankových rybích prstech. Který Frankový rybí prsty jsou tady někde? Jo? To je nějaká ta fabrička, že? Co tu máme? Oděvy, ledové kostky tady vyrábí. Továrna na krabice, ledové kostky. Nahoď oblek, panečku, neomezené zboží. Nahoď oblek taky. Frankovi rybí prsty, tak on asi pracuje tady. Krásný je, že vy si to můžete přeměnovat, jo. Tu skládku, kdybyste byli takhle blízko, tak to bude těm továrnám vadit, ale tohle to je cheat továrna. Takže třeba nechci, aby mi tohle vyrábělo ledové kostky a budu třeba chtít, aby mi to vyrábělo potraviny z plastů. Potraviny z plastu. A už jsou to potraviny z plastu. Je kriminalita. Teďka musím dát hasiče. Mám takovýhle malý číty, jo, takže když úplně začínám, tak to používám. Ale vy nemáte ty malý číty stažený, takže jsem si hasiče. Hasiče je dobrý dávat k továrnám. A protože jsem si dala vlastně tu pokročilejší hru, tak taky policajty. Tak. No. Zatím furt prodělávám, jo. Tak. Hop. Přistavíme ještě nějaký tady lefáby. Trošku to zrychlím. Obydlí to moc po mně nechce. Platím do značný výdaje, jo. Ale já můžu, když bych tady jakoby chtěla, takhle zastavím, ještě abych to ukázala. Tady je taková fajfka a to jsou vyhlášky, to není ono, co jsem chtěla, ale tady je taková cilička a tady je rozpočet. A já můžu stáhnout rozpočet na všechno možný. Takže třeba stáhnu rozpočet na hasiče, stáhnu rozpočet na policajty, na školy, na tohleto, jo? Tím se mě jakoby ta kvalita toho prostě, na elektřinu to nebudu stahovat, ale na vodu taky můžu. Těch věcí jakoby zhorší, ale když to pustím, tak se mi snížejí výdaje. Jo? No. No, na vodu bych taky mohla teda. Zdravotnictví, on mi začne někdo umírat. Já budu muset koupit nějaký hřbitov. Malá klinika a tohle je... Malý hřbitůvek. Lidi tady jsou hrozně nadšení, když mají hřbitov. Fakt já je nechápu, ale v té hře to tak funguje. Či nic nevyvolá takový štěstí, jako když tam prostě plásám ten hřbitov. Jo. Všichni jsou z toho úplně pryč. Tak. Jo, snížila jsem ty náklady a už jsem v zelených číslech tady. Aniž jsem prošustrovala boty, abych tak řekla. Tak. No, nemám tolik peněz, abych to mohla mazat, takže to bude teď na křivo. A už to po mně chce další lidi. Jo, najednou vlastně se už tohleto všechno hezky zaplnilo. Mě tady asi budou řvát, už to mají ty elektrárny. Uvidím. Tak. Ale tady já nechci, děcka, abyste se stavěli. Ne! Tady ne, protože do té křižovatky se mě nestavějte.
Takže oni tam potom vyjíždějí a prostě vyjíždějí a vadí to tomu provozu. Já to dám zase napomalu. A tady vidíte, jak tady chodí ty simíci. Prostě vlastně tato hra byla, jako říká se to, že byla prostě základem pro simíky, že jo? No. Jdu s nějakou paní po pěšině, panečku. Ona si nese takovou krabičku, tak si asi nese svačinu v té krabičce. Kam pak jdeš? Jestli pracuje v obchodě, tak už asi tady to skončí. Ale možná pracuje v továrně, třeba v potravinách z plastu, to nevíme. A ještě nám zahýbá, a jde tady po cestě, tak to ona půjde pracovat do potravin z plastu. Tady vidíte, že jsou ty jakoby polelouky, mezi tím jezdí tady popelářský auto. Zase paní s krabicí na svačinu zpátky. Po kraji prašní cesty. Tady ty pracovníci, dělníci tady chodějí. Pilný jak včely, tak. Nejsou všichni pracovníci, ale někdy se prostě nesou tu taštičku na tu sváču. Ten jde na kole. Kam ta paní asi jde? Tohle je ta hasičárna zblízka. Tamhle dále vidíme dálnici. No a tady je strašně zaprášený vzduch a to není chyba. Není to žádný bug, je to prostě v té hře, je to jaksi standard, jo? Že prostě tady ty prostory těch továren jsou takhle zaneřáděné vzduchem. A kdo si třeba pamatuje starou Ostravu, no to už si nepamatuje nikdo. Tak zase dělá v ledových kostkách. Obsluha v ledové kostky, tak. Mohlo by se zase jmenovat nějak jinak, že jo? Tak třeba... Hry SRO. Tak. Tak tady se teďko produkou hry. Průmyslová budova. Nevím přesně, jak se to asi vyrábí z toho dřeva nebo co. Hele, já vím, že mám tu skládku dobře, tak mi to nevykládej. Tady vždycky vás to upozorňuje, tady třeba mám recyklační středisko, jo. Tak jakože pohodka, no. Ta skládka je výborná, tady ta čítová. V tom, že prostě pak to jako nemusíte moc řešit, ty popeláře. Což ze začátku, když vlastně přišla ta hra, Ježišmarja elektřina. Když vlastně přišla ta hra, tak bylo pro mě úplně ukrutný, že musím pořád řešit, ale pořád řešit popeláře. A fakt mě to vadilo a ani jsem potom tu hru třeba nehrála. Tak. Jo, už máme dost, tak jo. To bychom špatně dopadli. A vidíte, už vyděláváme 1000 a už je to jakoby, že teda lepší. A teďko tady můžu samozřejmě přidělat další čtvrť, která by byla zase obytná, že jo? A co přesně nebudu dělat, tak to je, že nebudu obydlovat tenhle prostor, protože tam vím, že do budoucna v tom městě budu rozhodně muset dělat velikou změnu té křižovatky a tady protahovat asi dálnici skrz na skrz a tak, jo. Takže to bych se jakoby ze zlou potázala. No. Tady nebudu taky nic stavět, jo, jenom tady udělám takový propojení prostě těch cest. Tady zase, aby se mohli otáčet, ale to pak všechno smažu. A vlastně ty obyvatelstva začnu dávat sem. Když je to teda chce, tak jsem jako ráda, že je to chce. Možná tam dám nějaký malej krámek. Tady do té propojky, to asi udělám. Ale pak je smažu, že jo, to bude prostě jenom jakoby dočasný. A obyvatelstvo může přijít sem, elektřinu zase nemáme. Takže musíme to takhle jako propojit. Hej, malé krámky, nechcete se vybudovat? Nemáme vodu, takže tady dělám takhle vodičku.
Já už asi natáčím to hrozně dlouho. Tak jo. Je vlastně těžko to odhadnout. U těch simíků už to nějak odhadnou. Ale tady to tak neodhadnu. Tady prostě bude potom nějaký úplně jiný řešení té silnice. Jo. Jsem sem dala ty obchody jenom proto, že se vlastně můžou tam dobře otočit ty auta, které tam povezou nějaký zásoby, že jo, do nich. No. Hele, ale Brťo, teď tady máš. Jo, nemá. Já mu tam přidělám ještě takhle. Jestli s vámi tam ten obchod ještě vyroste. Aby se to napojilo. Abych tam nemusela zase dávat drát. No, už to tam je. Vidíte to, jo? Teď se začalo stavět další domek a ono to okamžitě jakoby chytí tu energii a už je to v pořádku. Tak. Podíváme se, co tady ta škola. Z který je škola? Tohle. A to je rezidence. Komunitní škola. Studentů 103, počet žáků základní školy městí 103. Takže to si krásně jako všichni vejdou. Tak. No a výborná věc je, když vlastně máte otevřený už ty úpravy krajiny, jo, tak je, že si tam vlastně můžete dávat stromy, což já úplně miluju nejvíc. A ještě tady mám takovýhle jakoby mod na to. Velikost štětce, jo, zvětším velikost štětce. Teď se mi tu začnou ty stromky takhle sypat. A já si vyberu zase jiný stromky. Jo? Panečku. Nebo keříky. A takhle to jako okrášlím, že jo? No tak. Jsem nechtěj vůbec zahat žádný. Stromky. Jo. Když se tady u těch továren, tak ty stromy takhle jako se jakoby zrujnujou, jo. Což je docela jako vtipný. No. Že takhle udělat jakoby pá, zase nemůžete, protože tady už to není. Když by ten váš pozemek vedl až ty dálnice, tak můžete udělat pás lesa okolo té dálnice. Teď to zalesníme, to pobřeží. Panečku, to je nádhera. A zase chtějí další a další továrny a nám to neva, protože tu na ně máme teda místo. A zase dáme takhle sem. A ještě nějaký dáme takhle sem. A co ta zdravotnická péče? Vy jste v pohodě, máte hřbitov. No. Že bych měla dát někam malou kliniku, mě to furt nabádá. Kam bych ji tak dala? Naproti hřbitovu, to je takový pětní. Ne, to je fakt blbost. Já ji dám tady do toho obchodního místa. Tak. No. A tady zase, jo, je to prostě červený a tady už se krásně stavějí. Je červený, je žlutý. Kdo by to nevěděl? Krásně se tady staví prostě ty továrny. No a takhle to jde pořád dokola. Teďko jakoby chybuju, protože tady stavím vlastně pozemek obytnej na rudě. Tyhle ty tmavý fleky jsou ruda. Ale teďko je to prostě jenom taková hra na ukázku, takže mi to teďko jakoby že celkem fuk. Tak jo. Tady nám už jdou policajti. My se s nima projedeme, pojď. Je, ale on už končí svoji trasu. To už asi pravděpodobně se s ním moc neprojedeme, protože už asi někam zajde do policejní stanice. Já ty zase šelestím ASMR. ASMR la Johanka. Johanka Bumba.
Takže jo, jedeme a bumbánu toho. Tohle je zvuk, jak foukám do půl plný sklenice s vodou. Tak kam jste to dojeli? S popelářem mají taky dobrá vyhlídková trasa. Ty jezdějí taky všude možně. No jestli to nevypadá jako živý, já to prostě mám ráda, City Skyline, to je moje. A vlastně ty domky se postupně, jak se tam těm obyvatelům víc líbí, teďko to ještě nemůžete tak vidět, ale oni se zlepšujou, jo. A prostě stávají se krásnějšími. No a potom později se dej tyhle ty zóny, ty světle zelený, nahradit tmavozelenýma zónama a tam už potom rostou vysoký domy, případně věžáky. A kdo to znáte, tak opravdu víte, o čem mluvím. No, City Skyline je bezvadná hra. Kam to jedeš, policisto? Policista si jde zkontrolovat novou čtvrť, která vznikla na kopci. Ne, nejede. Ne. Že byl mezi poli do továren. Nebo se jenom tak prostě rozhlíží po krajině. Nebo se taky kouká na film. Já jsem jela teďko před koncem roku do lékárny taxíkem. A ten taxíkář se celou dobu koukal na film. Měl prostě mobil daný u volantu. Ale on se koukal na Simpsonovi, ono ho to bavilo. Prostě smál se. A mě teda nebylo úplně do smíchu. Že já bydlím celkem v centru Prahy, a když to bylo kousek, tak prostě ta Praha v této oblasti je úplně zasekaná, že jo. A kde bydlím. A prostě on se koukal na film, bavil se výborně. A takovej to byl motorkář hrozný, jo, že jsem se netroufla mu, prostě chlap jako dvoumetrový, taky obrovský, že jsem se netroufla mu vůbec nic říct. Tak policisti, oni někdy začnou houkat, ale tu radost mi teďko neudělají. Když říká, začnou houkat, tak jdu jakoby, že někoho zatknou, že jo? No, ale teďko ne, no, teďko se... Ježíš, co to je? Ono odpadní vody mi... Ježíš Maria. Tak vidíte to, jak já jsem tady. Já jsem tady přistavila fabriky. Nepřistavila jsem jim vodu. A projíždím se tu. A teďko potřebuju využít odpadních vod, ekologická výpust a přidat sem další. Tak. Chyť se. No honem se chyť. Až musí zezelenat, že jo? Výpust, chyť se. No, a už je to v pořádku. A i ta elektřina nám trochu hapruje. Takže dáme třeba tady do svahu nějaký. A to si to propojíme takhle. No. Si tady jezdím. Jako kdyby o nic nešlo. Že jo? Jezdím a tady si popijím. Ano, se mi to mezi tím tady všecko bortí. Takže tohle je takový maličký městečko, kde vlastně mám teda 1300 obyvatel, jenom tyhle ty původní silnice, nějaký ten průmysl, nějaký obchody, který zase můžu asi předělávat tady do centra, protože mi tady vyrostly ty sloupečky. No. Tohle nechci, páč. Nechci to mít na křižovatce, pojď. No. Tak. Tady můžu dát ještě taky, protože nejsme na křižovatce, jsme pořád na té otočce. No. A obyvatele to chce taky. Takže ty přiděláme sem, ale moment, tady to vyčistím, že ty zase udělám stezku. Tak. Můžu udělat i třeba pro cyklisty stezku. Tadyhle pro cyklisty. Kdyby si někdo tady odsaď chtěl zajet do obchodu na kole, tak může. Nejčko.
Ty si pak už to někdo jede. Ne, ještě ne, je málo obyvatel, no tak. Ještě zatím se do toho nehrnou. Ještě se podívám na tu školu. Nemůžu se od toho odpoutat a to je s touhle hrou vždycky. Furt 103 žáků. No není to moc žáků. No to jsem musím tu teprve chvilinku, že jo? No. Tak, to město se samozřejmě potom dá vidět takhle z vejšky a postupně si můžu koupit tyhle ty další rozšíření. A potom, když až to město jako bude větší, tak si můžu koupit ještě třeba tyhle ty okolo další potom. Takže jo, já teďka tu hru uložím a ukážu vám ještě nějakou teda tu rozehranou, tu, co jsem jí ukazovala vlastně už předtím. Tak jo. Tak jo, takže tady vlastně jsem ve městě, který jsem postavila teďko, vlastně který jsem stavila na konci minulého roku. To je krásný. Město není veliký, má 20 000 obyvatel a něco, a tady už začínám stavit takový druhý malý město, tak. Ale to je ještě jenom úplně jakoby v zárodku. Tady ještě nejsou ani žádní obyvatelé, když to víte, tak je tu jedna ulice s lidma, jo. A tady dalších činžáků pár prostě. Protože tohle to ostatní jsou kanceláře a obchody. A vlastně to je všechno k tomu, že jsou taky kanceláře a tady nějaký obchudky. Tady je prostě lesní průmysl. Na svahu toho kopce tady. Je to stejná mapa, jo. Tady to jsem to hustě zalesnila. A jsou to samý takový dřevozpracující podniky. Je dřevěná paliva, byla noblá bytek. Jo. Takže to se vlastně tady jsou různý obchody. Tady například to bankovní cestovní kancelář. Já si to nepřeju, třeba tohle. Nechci byla účtárna, nechci to bylo ministerstvo lesnictví. Ministerstvo lesnictví, hop, tak. A vypadají furt stejně, když se tady zaškrtne historická budova, tak to bude furt takováhle budova, která vypadá jako ministerstvo lesnictví. Ne? Prkna pro život. No a takovýhle samý fabričky se mě tady teda byla zase. Staví, tady mám zase tu čítovací skládku, že přece jenom ty autíčka tady odsaď by to měly daleko. Jak jsme na tom? Elektřina docela dobrý, voda dobrý, odpadky ty jsou prostě čítlí, takže to je dobrý. Zdravotnictví, nebezpečí požárů nízké, kriminalita nízká, dostupnost základních škol dobrá, středních škol a univerzita nám trochu haproje, takže máme potřeba druhou univerzitu, ale teď tady nebudeme stavět. No. Takže tohle je to nový městečko, který tady jakoby vzniká teprve jakoby okolo toho lesního průmyslu. Tyhle ty ukrutný křižovatky. Tadyhle ta je třeba jakoby z hry. A to okolo stojičný jsem lidi stavěla. Já jsem to stavěla, jsem jako neřidič, kam jdeš. Do domů, pojď. To je jeden z těch mála, co tu už bydlej. Já jsem stavěla ty silnice. A fakt já neumím řídit auto, jo. Že jak jsem nejen, já vlastně nejsem dyslektická, já mám poruchu, který se říká křížená lateralita, která mi to znemožňuje, jo. Prostě lépe řečeno, ono je takový poleno, že to svět neviděl, jo. A lituju každýho, kdo o sobě ví, že to má tak. A teď já jsem teda neřidička, že si fakt hrozně pletu pravou a levou ruku. A když tady vždycky buduju ten průmysl, jo, teda ten cestovní ruch, co děláš? Mě pust, tak. Když budu ten cestovní ruch, tak prostě vidíte, jaký já dělám odbočky, jo. Tohle je třeba jeden kruhový objezd, jo. Kdy já jakoby tímhle šílením docíluji toho,
Co tady se ti děje? Nedostatek zákazníků, no máš tam málo lidí, no. Víď jo? Tak. Tam ještě lidi ani nežijou. Jenom je kolik. A jednoho jsme viděli teďka. Takovýhle objezd je strašný, kde jsem to vedla. Přes horu, jo. Tady zase je to připravené na to, že se to zbourá. Tadyhle objezd, protože se to bude napojovat prostě tady tímhle objezdem, tady to celý. Tak bude jiný ten objezd a bude vysoko, bude prostě. Ale prozatím teda ne, že. No a tady jsou krásné i ty budovy. To se mně prostě líbí. A tady je hutní město. Jo, takže tady jsou takové věci jako závod na zpracování rudy, závod na zpracování mědi, tavící pes SRO. Hutnická společnost. Zase měď, zinkové produkty, no perfektní. Tady jsem tam zase dala hasičskou zbrojnici. Tak. A tady jsou nějaký dělníci, který vlastně tam patří k tomu. Tady bydlej v takovém malém městečku pod kopcem. A páni náměstci bydlej tady v kopci, myslím si. Obzvláště baví, to jsem říkala, tady já bydlím zámeček. Rezidence zámeček, jo. Tak, to se mi líbí. Tady vidíte, že ty domečky už jsou takový pěknější. A opravdu vypadají jako na simí domečky, že jo. Kolikrát mě napadne, že bych si ho postavila, ten domeček. Jakoby přesně ten týž simíka. A třeba tenhle, hezky. No a ono, nebo tenhle, jo, prostě rostomilý hrozně domek třeba, moderní. No. Prostě, jak už jsem o tom mluvila, tak ono je, vlastně ta situace taková, že simíci ustupují od toho principu možnosti si vytvořit město, že jo, úplně pryč a soustředují se na hráče, který hrajou vlastně na jednom pozemku celou hru. A myslím, že takových hráčů je hodně. A že kvůli tomu EA u toho zůstane. A mě to hrozně mrzí. Protože jsem vlastně začínala hrát trojku, která měla otevřený svět. Kam jedeš? Sportovní auto. Která měla otevřený svět a která prostě pro mě byla čtyřka šíleným šokem, že nemůžu tvořit svět. Jo. Tady jsou zase, tady je zemědělství. Bylo ovoce, panečku. Tady jsou nějaký zvířátka, tady kravičky, hele, se tu pasou. Kráva, krmí se, já ji můžu přejmenovat, to by byla Julie. Teď je to kráva Julie, jo? Když na ní kleknu, když na ní kliknu znovu. Bože, nechtěla bych si kleknout někde v životě na krávu, to bych nemusela přežít. Kde jsou tady prasátka taky. Teď nevidím zrovna. Ale jsou to tady nějaký ovocnářství, že jo? V čím já se tu zaobírám? Hledám prasátka. Tady jsou ty čuníci. No hele. Tady jsou, jo? Prase. Jsem chtěla dát zbyněk. Čímž nechci urážet žádného zbyňka, ale mě to tak napadlo. Že je to vhodný jméno pro prase. Tak. Zbyňďa. To je jako pindě ze čtyř lístka, proto mi to napadlo. Tak, myslím si. A tady ta část, vidíte, že ty domky jsou jiný. To je, protože mám nějaký koupený, nějaký rozšíření. A to je celá čtvrť jiná. Protože tady je to eko, jo, tady jsou prostě ekodomy, soběstačný domy, jsou z nich menší daně. Ale líbí se mi. Takže tady je taková zemědělská oblast a tady už začíná ale být právě taky sídliště, protože vlastně je to na konci toho, a já chci, aby ve skutečnosti tady byla další důlní oblast, jo. To sídliště se potom posune o kus, jo.
Jasně, že se posune, ale teď jsem ho tam dala, protože jsem prostě potřebovala víc obyvatel. 20 tisíc není nic moc teda, jo. Když prostě se podíváte na nějaký let's play z téhle hry, který hrajou lidi na YouTube, tak prostě vidíte, že mají prostě 200 tisíc, jo. Já to je 20 tisíc. No, nothing special teda. Ale tak jako je to město prozatím v rozkvětu a doprava funguje dobře. To je důležitý. Tady je takovej panel, kde se vlastně můžete podívat, jak funguje doprava. Jo? A tady vám to označí, kde jsou největší zácpy. Jo? Tady je největší zácpa úplně v místě, kde já nežiju. Jo, kde prostě to nemám ještě ani koupený. Je tu trošku zacpaný tohle kolečko. Podíváme se, jak moc je zacpaný. Hlásí ti to červenou barvu, děvče, v momentu, kdy oni prostě takhle lítají ty auta. Kde vůbec nestojí, jo? No, čili to je největší žrádlo. Jo? Kam ty jedeš? Jedeš do Chudebnin, pojedem s tebou. Oh, ježiš, to jsem měla. Protože co jsi toho takhle vybarvený, tak to jsem jako úplně nechtěla. Tak nepojedeme do Chudebnin. Jedete někdo úplně dozadu do toho města? Jede do nového komerčního centra, takže teď on vlastně vyjel z toho jakoby starého města a teďko jede do toho nového města, co ho teprve buduju, jo. Tak. Jede pěkně s cisternou, tady takovou divokou krajinou. No. Bych si někdy ráda zahrála Eurotruck Simulator, ale fakt já neumím řídit. A jsou proto důvody, protože ty strany si pletu tak zoufale, že prostě... Že to je zabitý. Tak a už přijíždíme do té zalesené oblasti. A už jsme v tom novém městě. No jo. Tady vidíte, že tu jako ještě moc nic není, že jo? No. Doprava zcela plynula, krásně. Tady to je lávka pro chodce, tam jde chodec. No. Kam pak ty jedeš? Kam pak on asi jede? Jsem jel. Nové komerční centrum, tak tam je, jsem jel. No jo. No tak jo. Já už ukončím tohleto video, kde jsem vám trošku maličko něco teda ukázala. A já nemyslím, že budu točit let's play ze City. To by muselo mít nějaký prostě obrovský ohlas teda. Ale fakt je, že mě to taky baví hrát, i když třeba si myslím, že simíky umím. I když samozřejmě simíky neumí pořádně nikdo, že jo, protože se, tady to mám i pomenovaný Staré doly, Chlorela SRO, jo. To si můžete prostě pomenovat Vesnice Malá Keřovka, Vesnice Velká Keřovka. No, teď jsem zase vypadla z toho, co jsem říkala. Že prostě simíky pořádně neumí nikdo, protože ta hra prostě je taková jako neúplně naučitelná, že jo, od svojí podstaty, že si jako mění. Ale myslím si, že si mě prostě umím, ale tohle to neumím. Tak mi tady povídám, když do rádia někdo něco. Tohle to neumím, i když to hraju, tak je prostě letá vždycky jenom trošku. No. Tady to jsem si jenom vyměřovala, že bych to měla jakoby stejně kolní. Tak jo. Takže já se ze svého domečku, tady tak co mám vybraný rezidence kozy, rezidence zámeči. Tak se vám teda loučím. A pokud to teda znáte tu hru, tak jste se asi nudili, no, ale pokud ji neznáte, tak snad jste se nudili, co už mělo říct jinýho. Tak jo. Tak se s váma loučím pro tentokrát ze City Skyline. Příště se uvidíme určitě zase v simíkách. A mějte si krásně, uživěte si nový rok. A
bavte se u her, ať těch, či o ně. Zatím pár.